Vítejte u nového shrnutí o nadcházejících epizodách, tedy u poslední 4 finálních epizod z 5. série, neboli co zatím víme. Varování, video obsahuje spoilery, tedy unikly informace. Pevně se ujistěte, jestli toto video chcete sledovat, a já to nebudu prodlužovat a jdeme na video. Datum těchto epizod v současné době není znám, je pravděpodobné, že vyjdou během března, ale i dubna. V této epizodě Monarch použije k vám je Oriko, Polen, Kalky a Vajze Stompa pro znásobení sil Padoucha. Chloe bude v této epizodě akumatizována na Queen Major, neboli starostovou královnu. Chloe je nyní mocnější než kdy jindy a díky ní i Monarch. Veruška a Černý kocour přemýšlejí o svých superschopnostech, aniž by věděli, že právě spadli do ďábelské pasti, pokud jde o Marinette a Adriana, jejich životy se navždy změní. V této epizodě Monarch použije k vám Kalky pro znásobení sil Padoucha. V této epizodě se Gabriel akumatizuje do Night Mentor, neboli nočního rádce. Když Adrian uposlechne svého otce, aby šel najít Marinette, Gabriel se akumatizuje, aby našel svého syna. Mezitím si je Marinette jistá, že ji Adrian hledá. Myšlením přidá chlapci, kterého miluje. Objeví tajemství, které ji nemůže na nic připravit. V této epizodě Monarch použije k vámi Mulo, Oriko a Roar pro znásobení sil Padoucha. V této epizodě se Gabriel opět akumatizuje do Night Mentor, neboli nočního rádce. V této epizodě zjišťujeme, že Lila předstírá, že je Iris Verdi kolem pana Demokla, který přilází na příští školní rok. V této epizodě bude také Ivan akumatizován do Miracle Z, neboli hledače Miráku. Monarch právě umístil poslední kousek svého padouského plánu na šachovnici zla. Už nemá co ztratit, protože dnes bude jeho poslední den. Plán, který má zavedený, je ambicioznější než kdy jindy. Globální, ale i nemilosrdný. Radikální. Kdyby selhal při zmocnění se Beruščino a Kocorovo Miráku, svět žil navždy v chaosu. Nic netušící Marine a Adrie se již stali obětmi tohoto plánu. A Veruška a Černý kocour jsou odsuzeni k zániku? Hraje nakonec Monarch. V této epizodě Monarch použije k vámi Polen, Vajze, Stompa pro znásobení sil Padoucha. V této epizodě se Gabriel opět akumatizuje do Night Mentor, neboli nočního rádce. Veruška spojí Beruši a kocouří Mirákula a stane se Buknoir, Perukočka. Veruška v této epizodě objeví tajnou identitu Monarcha, což je Gabriel Agrest. Lila se stane novou hlavní zápráškou seriálu jménem Chrysalis, když se v této epizodě zmocní motýlího Mirákula. Adrian kocour nebyl přítomen, když to Beruška ano, a bude vlastně kocouří Mirákulu. Adrian se nikdy nedozví, že jeho otec byl Lišaj, stínový Lišaj Monarch. Luka se v této epizodě vrátí z Brazílie z výcviku strážců. Monarchův koneční plán je v pohybu. Stá se, že ho teď nic nemůže zastavit. Zejména s ohledem na to, Superpadou právě chytil osobně Berušku do své pasti. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dávat vědí ve videích či v komunitě. V následující videu se podíváme na Echo speciál z 5. série a co v něm můžeme očekávat. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy něco ze života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.